No a pak jsem na iDnesu našel tady ten kvíz, který jsem si chtěl tady s váma udělat. Znáte svět... Znáte svět World of Warcraftu? Znáte svět světa Warcraftu? Kurva... Skurvený Borusem, nejdřív na mě udělají článek, že vole český streamer úřadoval a mrdnou tam tu fotku na kolejích. A pak, že se dostá další ban a pak napíšou tohle. Ale... Ale je tady soutěž o knížku, tak doufám, že vyhraju já. Spustit soutěžní kvíz. Víte, ne, ve kterém roce vyšla v Evropě první hra ze světa Warcraftu? Strategie Warcraft Orcs and Humans. Tak to není svět od do Warcraftu, ale... WTF? To, to je... svět Warcraftu. Kurva, ale to je starý, jak Metu, Metu zalem, tahle hra. To je fakt starý, jak lidi dal těch 93. 1994 to vyšlo. Aha. Takže 90, 95 v Evropě, jo. No tak já už jsem to posral, no, 95 v Evropě, jasný. Víte, ve kterém roce zahájil v Evropě pro zvodov Warcraft? Jo, 2003, to si pamatuju. 2003. 2003? Ta stránka blbne. Posraná komerční banka. Halo? Co?! Já jsem úplně vylízaný. Vodo Warcraft se koncem roku 2020 dočká svéž osmé expanze i tak se jmenuje Shadowlands. Jako zatím to není vůbec ze světa Warcraftu. Jako svět vodo Warcraftu to fakt jako není. To je prostě, to jsou hry, to je vyloženě, to je prostě dom. No tohle, tohle je ze světa vodo Warcraftu. si kdo zabil sira Ultra Lightbringera? Artas to byl Artas. Artas, to byl. Artas, Ličking probodl ho v mrazivým smutkem. A ten zblázil jeho duši, teda nezblázil. v jsme se dozvěděli, že útorovou duši na poslední chvíli někdo zachránil. Uh, jaké hodnocení získává celá 25 pět vodová krav na bonus webu? Maria, To zajímá bonus web do píči, já nevím, 90? CO? 100% the fuck? Kámo, 100% nikdy nebudu dávat žádný hře. Dokud by vyloženě CD-ROMka od počítače nezblajzne penis a nedonutí mě, vole, uh, nedosáhnout orgazmu desetkrát za jednu hodinu, tak prostě nedám hře se deset z deseti. Vždycky se na dá tom dá něco vylepšit. Vždycky. Troll je jedním z nejčích hrdinů hordy. Víte, pod jaké povolání ve hře spadá? Šaman. Je to šaman. Tak počkej na Cyberpunk a first person sex scény. No to uvidíme, jestli first person sex scény budou dobrý nebo ne. Um, spíše přijde dobrý, že, že tam přidali nějaký revoluční lipsing, že ve všech 20 jazycích budou hejbat pusou do toho, co mluví. Že nějak snímali a i ty pusy těch herců. Je o to, že Vovko bylo dost revoluční, nic takového tu nebylo. Hm, jako... Uh, uh. Jako v čem bylo Vovko revoluční? Ja, jako, co, co, tam bylo, co nikde jinde nebylo. Jako já vím, že, že to jako mainstream nulo některé ty věci. To, to třeba bylo, bylo docela uh, jako do té doby Nemoc častý projev, pro, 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 že, že si dělal fakt jako questy, že si neexpil tím, že si někam naběhl a vraždil tam monstra 4 hodiny, že si vlastně jenom plnil questy. Ale to už bylo taky jako v těch MMOčkách předtím. Já bych řekl, že prostě vzal ze všech těch her dobrý věci a skloubil to dohromady a nějakým způsobem ještě inovoval. To byli zády dělali vždycky. První MMO, co měl late game, PvP a story zároveň. Aha. OK. Já, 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 nevím, já jsem do hloubky za stolik nehrál Ragnarok a um, Ragnarok nebo Lineage 2 nebo Metin nebo nějaký ty hry, co byly předtím. Everquest. Ultima Online, Ultima Online a Everquest, to byly první legendární memočka. Uh, poznáte hrníku na obrázku, jasně, to je Jaina z Hearthstoneu, ale what the f? To obrázek Jainy z Hearthstoneu, to není svět, světa Warcraftu. Tohle je varián. Když to je strašně, až na ty otázky ohledně těch her, tak je to easy, no. Pandarní jsou prostě vaření, které ho nápoje. Asi, asi pivo, ne? Medovina, medo, no. Která postá prosila hláškou, you're not prepared. You're, you're not prepared? You're not prepared? je dobře, ne jako gramaticky to dobře, ale vyloženě to zkráceně neříká takhle. Já váš výsledek 70% bodů. Odpovídali jste stejně jako 14% a lépe než 41 pro, celých 55% ostatních čtenářů. Nebudeme vám hát, vaše úspěšnost je nižší než 80%. Neříkej. což znamená, že nemůžete soutěžit o jednu z pěti knih. Tak jsem čurák, no, ale máme pro vás dobrou zprávu, můžete si to zkusit ještě jednou. <laughs> ne, prosím, ne. Ale docela dobrý způsob, jak dostat dosah reklam. No, se jim to vyplatí za tu knížku, prostě já jsem tam proklikal 10 otázek, po každý se mi ta stránka načetla znova, mrdlo mi to tam jinou reklamu. Takže mi 10 desetkrát ukázali reklamu když se takhle udělá tolik lidí, vlastně já jsem teďka taky ukázal, udělal reklamu a spousta lidí to vyplní. OK, ještě jedný věc si udělám dneska reklamu a to je to, že další ročník tváře Twitche je zde. Pokud jste malý streamer, tohle je šance pro vás, zde seš skávajte, ty příživníku. Tady dávej pozor. Tvář Twitche, hashtag tvář Twitche, Madmonk bude zase vybírat další československou Twitch superstar, jak to bude fungovat. Prostě... Uh... No, pustím si to video radši. To jsou Highlighty, aha. To, to ani nevím, že byly, no prostě... Prostě byla taková malá akcič, akcička, taková malá MadMonk party a... Vybírali jsme tam tvář těskejho Twitche, nakonec to vybral taj, vyhrál tady Patrick Tury. Uh, když to řeknu blbě, tak ho znáte, protože je jednorukej. Jednorukej streamere. Uh, vysloužil si své místo v letošní porotě. Jak to teda funguje? Každý jeden důležitý člen poroty, každý z nás, každý z nás vybere jednoho účastníka, no myslím dva, dva účastníky do grand finále. To se může přihlásit kdokoliv. Když jste malý streamer, tak tohle je akce pro vás. Zapni stream a rozjeď to. Jakmile se zaregistruješ, začíná první fáze soutěže. Samotné streamování, letos jsme streamovací dobu protáli, aby si to každý mohl pořádně užít. Jedna důležitá věc, tvůj stream musí být označení hashtag tvář Twitche a také musíš mít nasazený soutěžní banner. Díky tomu tě budeme my a naši Twitch experti důkladně sledovat. Do finále, které se odehraje 1.11. se dostane 8 finalistů. Takže každý tady z těchto porodců, každý z těchto porodců, včetně mě, vybere jednoho finalistu a jednoho vybere chat čet je jedním z těch porodců, čet bude aj vybírat postupujícího v, jedný, v jednom z kol, jo? A velké finále bude působit spíš jako superstar, že bude 8 kol a postupně bude, budou vypadávat streameři, až tam bude grand finále. Stačí se prostě registrovat a pak streamovat pod hashtagem tvář Twitche, akorát já vám negarantuju, že uvidím všechny ty streamy. Tam nebyl Cloud, pre, pre, tam bude mít svoje okénko analytické, nebo co? To bych vám k tomu ještě řekl. Jo, ceny samozřejmě. Takže váš Twitch je letošní vyhraje počítač stream setup od Alienware v hodnotě 100 000 korun. Aby se mu streamovalo hezky a bez technických problémů. Giftne mu Madmonk 100 sabů. Sadu emotikonů od úžasné Kleiny, takže Kleina mu udělá emotikony, to je hustý. Oficiální Madmonk sponsoring, takže taky budu mu posílat medmonky. Tyhle, to Gift as, gift as to je, to je hustý, no. Jednorázový donate ododě 50 000 od Last Game Blitzet. Co? Zásobu Medmonku, to je samozřejmě s tím sponzorinkem. Medmonk merch, ano, ano, to, co posílají mě tady celou dobu. Vstup na další Medmonk party. Ty pičo, tak to je nejlepší. To je nejlepší, škoda, že opat nemůže soutěžit. <laughs> ne, sorry, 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 Danko. Sorry, hodně štěstí se... Um... Marketing poradenství od expertů z týmu Medmonk. Wow, to nemám ani já. Mediální prostor, obdiv a závist komunity a medmonk.gg lomeno tvůj nick. To je pěkný. Jo, takže dávám mám link do chatu. Dávám vám link do chatu. Pamatujte si na to, že každý z těch streamerů vybere svého favorita, tak jsem zvědavej. Počkej, Jakže to ještě funguje. Uh, velké finále. Jo. V neděli 1.11. se odehraje epický finální souboj. Osm finalistů si to rozdá o titul hashtag tvář Twitche. Bude to dechberoucí klání. Finalisté budou muset streamovat dle instrukcí a na konci budeme všichni znát to, kdo Patrikovi sebere jeho korunu. Jaký bude průběh streamu? Nechte se překvapit, přece vám neprozradíme všechno předem. Aha. Oh shit, možná se něco líknul tady. <laughs> hm. Budu mít taky invite na Monk party. No, jako minule si tam taky brali modera uh, streameři své moderátory, tak uvidíme, Flektore, podle toho, jak uh, moc hezky bude seditovaná ta Valhalla.